Dámy a pánové, za námi je třetí festivalový koncert a já vás srdečně zvu na vyvrcholení celého festivalu. V nedalekém kostele svatého Jana Křtitele vystoupí 15. května v pondělí fenomenální muzika Florea. Koncert, který je koncipován přímo pro nás, pro lidskou dramaturgii, jak by to asi vypadalo, kdyby Hrabě Šport ve své době dělal koncert z Horkých novinek. Mám velkou radost, že tento koncert bude přenášen živým vstupem Českého rozhlasu a těším se na vaši návštěvu. Bude to takový nový milník v našem festivalu a tak doufám, že nás podpoříte, že tam s námi budete, dáte si dobré víno, těšíme se na vás.